ještě včera bylo 30 ve stínu. Kdo včera chodil bos, dnes mrazu krčí nos a ani za nic nedal by si zmrzlinu. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Mí rodiče tajně kují pikle a tak obdržím zas to, co obvykle. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. První zkouška našeho utišovadla. Dobrý den, děti. Já bych vás tady chtěl přivítat. Jmenuji se Pavel a jménem svým i jménem všech svých kamarádů a kamarádek, kteří pro vás připravili tohle odpoledne, vás tady pěkně vítám. Hned na začátku vám musím poděkovat, že jste nepřišli sami a přišli jste i se svýma rodičema. Je to od vás hezký, že jste je sebou vzali. Jsem si úplně jasně vědomý, že to s nima nemáte lehký. Rodiče od rána už určitě vymrzovali a otravovali, kdy už půjdeme na tu besídku. Ale děkuju vám, že jste to s nima zvládli a přišli jste sem s nima. Nezapomněli jsme na ně, budeme pro ně taky připravovat nějakou zábavu, takže si užijeme i s nima. Každopádně jsme se na vás hrozně těšili. Jsme příjemně překvapení, kolik je tady dětí. Ani jsme neměli tušení, že v centrálním Sebuzíně a v okolních městečkách je tolik dětí. Doufáme, že si to tady krásně užijeme, že tady budeme sportovat, zpívat, tancovat. A že si tuhle Mikulášskou s váma i s rodičema užijeme. Hned na začátku mám jenom, dostali jste od nás všichni ty modrý pytlíky. Výborně. Já ne. S těma rodičema to je opravdu těžké. Když mají mlčet, mluví, když mají mluvit, mlčet. Ale vzadu máme pro vás ještě spoustu dárečků, který, když nám něco ukážete, něco hezkého předvedete, tak určitě ty pytlíky naplní. A bojíte se někdo z vás čerta? Se nikdo ani trošku nebojíte čerta? Ani trošičku? Se bojíš trošičku? Já myslím, že to je dobrý, že se tady někdo bojí čerta, protože když někdo přizná, že se bojí, tak je to dobrý krok k tomu, aby ten strach začali odbourávat. Proč se bojíš čerta? Nikdo jiný už se tady čerta nebojí? Ne? Já když ho uvidím první, tak se mi začne zvedat trošku. Dobře. Neuděláme to tady jako takovou normální besídku, že budeme zpívat, tancovat, blbnout a na závěr sem přiběhne čert, udělá tady binec a uvidíme, co se tím. U nás čert přijde hned na začátku. Blížte sem čert, udělá tady binec a uvidíme, jestli opravdu se tady nikdo čerta nebojí. Já jenom na začátku vám řeknu pár slov o tom čertovi, který sem přijde. V první řadě je opravdu hodnej, bát se ho nemusíte. Náš čert výborně zpívá. Uslyšíte ho zpívat, má opravdu krásný hlas. Má vůbec hrozně rád muziku. Náš čert je velký sportovec. Určitě si s tím výborně zasportuje. Vždycky, když se mi bude zdát, že moc řvete, tak použiju zvonec. Takže kde jsem to přestal? Sportovec. Náš čert je výborný sportovec. Takže se s váma zasportuje a výborný sportovce ocení. Ale samozřejmě teda musím říct, že je to čert. Je to pekelná bytost, takže úplně všechno na něm dokonalý není. Několik věcí nesnáší. Takže děti, chtěl bych vás poprosit dneska. Čert nesnáší kouření. Takže prosím vás, nekuřte.
Podívejte se na sebe tamhle. Tak on už tady asi byl ten čert. Prostě dneska, kdo vytáhne cigaretu, ten je na nejlepší cestě do pekla. Takže nikdo tady nebude kouřit, prosím vás. Řekněte to svým rodičům. Víte, jak to s těma rodičima je? Jste to slyšeli, když mají mluvit mlčej a obráceně. A druhá důležitá věc. Ten čert nemá rád vyzvánění mobilních telefonů. Když někomu zazvoní mobilní telefon, neboj se, Petru. Když někomu zazvoní mobilní telefon, co to je? Co to je? Kdo mi to volá, prosím? Peklo, to je peklo, vole. Tady Pavel ze Sebuzína. No počkej čerte, tady na tebe čeká 50 dětí. To už je čert, jo. No jak zaspal? Včera jsi mi říkal, že čert nikdy nespí. No počkej čerte. Za jak dlouho tady můžeš být? No ale skoč na kobylu, ať seš tady. Za hodinu. Za hodinu. To je pozdě. Ale půjď si od Lucifera tu jeho kobylu za 30 minut, ať seš tady. Dáváme ti 10 minut, čerté. Dobře, my začneme s tebe. 10 minut, ať seš tady. Nechci slyšet žádný mobil. No a co budeme dělat? To vidíte, děti. Co budeme dělat teď? Dneska už ani na to... Lucifera, bylo by to až lepší. Lucifera nemáme objednaní. Takže začneme bez čerta, děti. Ticho! Jak jsem říkal, čert je výborný sportovec. On si pro vás připravil první soutěž o čertovský kotoul. Chtěli jsme to dělat s čertem, ale uděláme to bez něj. Protože je vás tolik, tak si vás na začátku rozdělíme do 3 skupin. A vysvětluju. Teď ten kotoul, ten jsme vyčetli v takový příruce pro čerty, vlastně jak čert přichází do místnosti, jsme zjistili. On přichází vždycky komínem a přichází na slepo. Navíc mu tam překážejí rohy na hlavě. Jo, takže my si vyzkoušíme a vlastně on, když sjede tou komínovou rourou, ta je hrozně složitá a je to hrozný mazec na tom. Tak on to vlastně vyhodí a on udělá kotoul. Jo, tak my si vyzkoušíme naslepo, jak se asi ten chudák čert cítí. Jo, takže, A děti se vám to bude líbit, tak se vám to nebude líbit, pořádně zatleskáme. tak první čertman naslepo. Počkej! Čertman nám neřekl, jak se jmenuje. To on nám neřekl. No tak to teda. Tak znova. Anonymní. Takže jak se jmenuje tohle čertman? No mě to neříkte, já to vím. Tak Petru, stop. A hned je tady dárek. Tak tu čepici. Ticho, další čertman. Ondra je nepomíře. Tak pozor. A já. Hopla. Tak tuhle holčičku já teda neznám. Odkud si je vysvětluješ? Tereska. Tak prosím. Jak se jmenuješ? Verča. Tak prosím, Verčo, udá na to. Teresky, že jo, že je to Tereska? Nebo se pletu? Nepletu. Já se totiž nikdy nepletu. Výborně! Já bych to přetušil, chci se jenom zeptat,
tak děti a Pavle, líbí se vám zatím ty kotouly, který tady děláte? To nám teda tady máme Moniku. Tak jedeme. Mončo. Jo. Stáňa. Tak, všichni. A tady bude skákat Vědík, abyste věděli. Je vidět, že Vilda už nějakým komínem prolí. Tak je to Čerchman zkušenej. Mluvíme nahlas, protože my už jsme taky starší lidi a neslyšíme, takže Adéla. Tak jedeme. Asi babička. Výborně. Výborně. Nikola. Oblíky špiny. Do komína. Výborně. Tady máme Matěj. Pamatujte, nikdy nekoulíme s plnou pusou. Olkni, Matěj. Tak. Musíme dodržovat bezpečnostní hlediska, které jsou bez pekle velice přísný. Výborně, Matěj. A další, kdo nekoulel. Takže Čerchmanti všichni kouleli. Ještě tady někdo nekoulel? Čerchmanti kouleli. Tak jak se vám líbili Čerchmanti? To nebylo špatný. Bylo. Tak kdo tady, co je tady za skupinu teďka, jak se jmenujete? Čertíci. Děláte ty kotouly ještě lepší. Výborně. Tak jdeme do toho. Tak se na to teda podíváme. Tak kdo nekoulel první? No jméno já. Je tady každý já. Vojta. Výborně. A tohle. Za čertíky. Karolínka. Pekelně. Jo. Pozor na Martina. Hop. Kuba to takhle musí, jasně. To tak ještě neměli. Prosím, hop. Škoda toho čerta. Radimej. A pojď Radimej. Jo. A Tomáš. Nahlas čertíci, nahlas. To je můj soused. Ten to koulí dobře. A... A podání to touha. No jasně. Sofie. Je to tak? Akorát prosím vás, Sofie bude cvičit stupně, nekoukejte jí postupně. Slušně, slušně. Čertíci v prvních zadách. Ano, všecko proběhlo v pořádku. A poslední otázka. Šimon leze do komína. Šimone. Šimone, to čertíky. Tak to bylo výborný. Jak se vám líbili čertíci? Tak ty už jste
tady všichni za radášky. No jasně. Tak která skupina jde teďka cvičit? Radášci. Radášci můžete klidně cvičit s rodičema. Tady sedí v chvíli. Jste nechtěli prosím ticho, Míša udělá kotou. Míša udělá kotou, Jasně. tak pozor. Můžeme si teda vybrat, když jste zkušení a máte už domova do roury zkušenost, můžeme. Míša chodí do školky. Míša chodí do školky. To je potenciální čertík, ale dáme ji radáš. Tak, jestli to děláme, aby to netáhlo. A prosím. To bylo velice pěkné. A udělala to dobře, s čepicí nechala jí tady, aby se nemusela vracet. Jak se jmenuješ? Vojto, budeš koulet? Nebo provedeš ruku takovým psát? Tak to odpůl. Máme tady protože my jsme na rážku, tak už pojedeme jenom tunelem, jo? Tak, pojďme na to. Ticho, fandíme na rážku. Tak jedeme, Renata odvážná. Tak, prosím, do tunelu. Čepici vrátit s rohama, protože Jára už čeká. Tak pojď Járo. Járo. Tak nám to ukáže, aby to byla ve školce. Pavle, chytám Járo, ať nám nezase. No dobře, tak máš. Začíne v komíně. A to tady máme naposledy nepoznávám. Pozor, to bude rychlovka. Ještě nějaký narážek, který to chce tolik. To ještě Davídek. A Davídek jde do toho Jdeme krátké. Pojďte do Pojďte, děti, čeká vás pekelný zážitek. Možná jste mohli do této soutěže zapojit rodiče. Necháme si to schovaný v záloze. To by byla dobrá soutěž pro rodiče. Všichni na náš už lezli.
aby přišel čert. Klidně mi to řekni, Šimone. Mám mu zkusit zavolat. Si vezme tu nejlepší kobylu. Já mu zkusím zavolat teda. Hlavně si pamatuj, že až tady bude. Cože? Počkejte, já mu zkusím zavolat. Hlavně si pamatujte žádný kouzení a žádný noviny. Já jsem si domyslel, že mi to nevezme. On určitě pádí na kobyle. No nic, dáme si druhou soutěž bez čerta. Co říkáte? Budeme na něj čekat, až sem vlítne, tak sem vlítne. Každopádně o čertovský kotoul jste soutěžili krásně. Myslím, že bychom vám měli všem zatleskat. Kdyby tady byl čert, tak by vám určitě zatleskal. Ale teďka pozor, máme pro vás druhou soutěž. Je to soutěž zase pekelná. Ticho. Je to o čertovskou žoužel. Žoužel. Víte někdo z vás, co je to žoužel? Já to vím, já to prosím vím. Já to prosím nevím. Já to vím, žoužel to je prosím vyschlá žížala. Já vím, co to je. Čertová švíkačka. Myslíte si, že žoužel je vyschlá žížala? Nikdo nevíte, co je to žoužel. Já to taky nevím. Už to na nejhorší, zeptáme se rodičů. Zeptáme se rodičů. Tak rodiče, milí rodiče, neví někdo, co je to žoužel. Odměna bude bohatá. Kdo se nám tam hlásí, vypadne, se hlásíte, že víte, co je žoužel? Nebo někdo jiný se nám hlásí, že žoužel? Jdeme soutěžit, třeba to někdo může. Takže čerpanti, styk čerpanti. Jdeme soutěžit po čertovskou žoužel. Ukážete mi čertíku mi narážky, pojďte sem. Teďka prosím vás, děti, o čertovskou žoužel je opravdu pekelná nebezpečná soutěž. Je u toho hrozný ranbajs, takže rodiče i děti tady vepředu. Bude to spousta rán, spousta hluků. Takže připravte se na strašný randál a začněte si. Ticho! Ještě se dozestoupíme kousek dál, když to budete soutěžit. A tady, jakou to tady vepředu máme kategorii? Teďka do soutěží. Sami jak nám to řeknou. Ne, tady vepředu, co nám se líbí. To je mix čertíků a narážků, bych řekl. Tady potřebujeme čertíci a narážci, abyste si zacpali pořádně ušiska. Protože to budou umelenice, že to nemá v Semuzíně, v nový historii Semuzína obnovy. Vysvětlím vám hned, jak se bude hrát. Až vám dáme pokyn, nebudete šlapat na balón. Nebudete. Vy si na ně musíte, každý si veme jenom jeden balónek, sedne si na něj, práskne ho a z něho bude několik kousků. A ty kousky, které vzniknou, tak to jsou právě ty žoužele.
A čertovská žoužel je platná jedině ta, kterou držíte v ruce a kterou nám nakonec odevzdáte soutěže. To znamená, kdo bude mít nejvíc kousků z balónku, má tedy nejvíc čertovských žouželí a jako takovej bude vítěz tady v té kategorii. Je vám to jasný? Chce se někdo zeptat, než to zahájíme? Čertman si dávej se do kafe. Jednu žoužel, teda, pardon, jeden míček, jo? A sedáme na ně tímhle způsobem, takhle a sednu si na něj. Je to jasný? Takže potřebujeme hodně místa za Jasně, nám a pozor. Otočte se k míčkům zády a já to odpočítám, jo? Pozor na ouška. Začínáme. Raz, dva, tři, ještě ne. Raz, dva, tři, start! Kamaráde, 21, 3. Má někdo víc než 24? A ty chodíš do který třídy? Dá se záža. 24. Všem vám děkujem. Jak se vám líbili čertmanti? Takže tady máme vítěze. Gratuluju Martinovi. Gratuluju Martinovi. 24 žouželí. Každý tady dostane. Musíte holky, že tam máme do salonku. Ještě trochu přineseme. Čertíci, to je láska pekelná. Kdo to byl? Kdo to byl? Ne, oni praskají sami. Vůbec se na vás nezlobím, čertíci. To víte, jsou to pekelný balonky, tak jste zády. Tak 3, 2, 1, teď, pojďte do toho čertu. Sbíráme žoužele. Výborně, výborně. Na ruce číslo. Teda pistě. To jsou velký čísla. Výborně, 22, 9, 8, 14, 11, 9, 38. Jak se jmenuješ, čertice? Kristýna. To je pěkná čertice teda. Máme jasnou tady královnu čertíků. 38 Kristýna. Komu se podaří prásknout balónek, tak je vidět, že už je na nejlepší z těch čertíků. Tak startujeme teď. Sbíráme žoužele. Ráďo, sbírej to! Můžete. Tak sbíráme žoužele. Pojďte k holkám, nebo čem tady. Holky počítáme. Počítaj, holky. Výborně. Jsem rád, že se na čertíka tak slyšíte. Ticho, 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 prosím. Ticho, prosím. Jsem rád, že se na čerta těšíte. Tak chtěl bych vám teda o něm ještě něco říct.
Kleofáš. Jsem na vás zvědavý. Hlavně nedáš kursem teď, že budou hodný a poslušný. Takže žádný šechtání. Budete pomáhat malým dětem. Zkusíme si děti. Zkusíme si volat na čerta. Tiše, budeme volat na čerta. Čerte, pojď, čerte, pojď. Zkusíme si to. Stačí. Co to je? Tak zavoláme. Čerte, pojď. Kleofáši! No ale, musím se omluvit. Tiše! Na začátku jste říkali, že se nikdo čerta nebojí. Opravdu se nebojíte. To se teprve uvidí. Já jsem sem přišel, moc se mi sem nechtělo. Protože... To je totiž velký vedro. Ticho, čertmanci! Já vás řeknu, proč se mi sem vůbec nechtělo. Protože do Sebuzína já hrozně nerad jezdím, tak jsou to vy děti. Všechny nezdravíte v autobuse. Opravdu! Nepouštěj babičky. Opravdu! Smějou se slabšímu na hřišti, nehrajou si s tlustejma. Rejbou se v nose. Nechodí včas spát. Vždyť to je škandál tohle podle. Děti, je to pravda! Je to pravda. Tak A Kleofáši, já si teďko někoho, Pavle, asi, možná i tebe, jako já možná si pamatuju, že jsem nepozdravil v autobuse. Jednou. Pavle, ale víš, co jsi si nám udělal v pekle? Víš, jak jsi nám narušil rozpočet? Vždyť ty pracuješ v plinárně, vy jste s náma uzavřeli smlouvu a všechno předěláme na plynový sporáky. A teď to jste zdražovali. Jsem ani nevěděl, že tam No a máme my takhle. musíme chodit na brigády, místo aby toho, aby jsme sbírali takovýhle dětě za ošklý, hezký, hele. To je zajímavé. Ty hezký asi, hodně tady jsou. Tady můžeš sbírat ty hezký hodný mobilí. To jsem nevěděl, že máš takovýhle starosti. A můžeš nám nějak pomoct, Valníku? A víš co, zapomeneme na nějaký zdobení a vaření. Co kdybychom si zahráli nějakou soutěž? Co říkáte? Dobře, přineste mi můj kouzelný, placatý, černý, vysoký stůl. Kleofáši, hned to bude. Zahrajeme si první hru s čertem. Si pamatujte, že se nebudete bát. Pozor, už se přináší první pomůcka čertovská. Ale Vojtíše, chlapec Vojtíškovic, před 40 lety jsem mu málem rozšlapal housle. Je to možné? Já ho pamatuju takhle malého, rošťáka jednoho plusatého. Tak tu židličku moji pekelnou. Počkáme, děti, teďka je čert chvilku vedle. Jak jsem vám říkal na začátku, čert má hrozně rád hudbu. Kdybyste se někdo báli, můžete říct Honzovi, Honza začne hrát na housle. Uvidíte, co nám ten čert tady předvede. Tak pozor, teď si zahrajeme první čertovskou hru. Nechceš nějak pomoct, Kleofáši? Ale já si vždycky pomůžu sám. Jsme si jak zavařili s tím plynem, tak bych ti to rád nějak vynahradil. Aspoň jedno, dvě děti bych ti tady dneska mohl dohodit. Jo, to bych byl rád. Já mám rád hlavně výbornou pochoutku. Naklepaný dětský ouška, hezky obalovaný. Je tady někdo, kdo má pořádní plachťáky? Tak
to je lízečků výborných tady. A nadívaný nosámky taky miluju. To by byla pochoutečka pro mě pravá. A co takhle mezi rodičema děti? Jsou tam nějaké Že by zlobili, zejména babičky nás zlobí, to máme vyzkoušené. Dávají málo sladkostí, nečtou nám pohádky a tak dále. Kolíme babičky tady máme. To bereme všecko nahoru k nám. Nějakou babičku by si řekli. No, mohli. Když bude volno, mohli. Tak. Jdeme do první čertovské hry. Vysvětlíš nám, Kleofáši. Samozřejmě, že vysvětlím. Tak ticho, děti, a dávejte pekelný pozor. Tak, děti, ta hra se hraje přesně tak, co čert řekl, to uděláte. Je to jasný? A budou s náma hrát i babičky, dědečky a všechny ostatní. Já nevím, jak tomu říkáte tady. A teďko si to vyzkoušíme. Když já řeknu, čert řekl ruce na hlavu, tak si všichni dají ruce na hlavu. Když řeknu, čert dal ruce na kolena, tak si dáme ruce na kolena. A můžeme i na cizí. Na svoje trochu. Jasně. Lepší na svoje. Když řeknu, čert dá ruce na tváře, dáme ruce na tváře. A já budu zrychlovat, ale pozor, když řeknu, čert dá ruce na kolena, na hlavu. A neřekl jsem čert, tak to je chyba pekelná. Jenom to, co řeknu. Já vás budu mást a kdo udělá chybu, vypadne nám z kola ven, ale obdrží čertovský bobek. Ty jsem dělal celou dobu v kuchyni. Máme připravený bobky, moje, sezbíraný? Bobky čertovský. Výborně. Takže my budeme procházet mezi váma a budeme rozdávat čertovský bobky. Přesně tak. Vyzkoušíme si to, první kolo na zařádí, pak začínáme soutěži. První kolo budeme... První kolo bez bobku teda. Přesně tak. První kolo bude bez bobku. Soustřeďte se. Jedem. Čert řekl ruce na hlavu, čert řekl ruce na kolena, čert řekl ruce na stehna, čert řekl ruce na kolena, čert řekl ruce na ramena, na kolena, na hlavu, na uši, na oči, všichni ven! Já jsem ti říkal, čerte, to je ta nejhloupější sebranka v Sebuzíně, jakou jsme mohli najít. Všichni si zasloužíte bobky. Dostanou bobky všichni. Dostanou bobky, ale ty řekli jste, že první hra je. Přesně tak. Tak teď už se soustřeďte, ano? Jedeme na ostro. Počkejte, ještě řekneme teda, víte, jakou jste udělali chybu, děti. Co čert řekl? To uděláme. Ale já jsem to neřekl. Tak, jdeme na ostro. Pozor, pozor. Holky, prosím, procházet. Bez milosti rozdáváme bobky, bobečky. Bez milosti. Kdo dostane bobek, už nehraje. Tak jedeme. Čert řekl ruce na kolena, čert řekl ruce na lítka, čert řekl ruce na hlavu, čert řekl ruce na uši, čert řekl ruce na Tak, jedeme. čert řekl ruce na břicho, čert řekl ruce na hlavu, čert řekl ruce na uši, čert řekl ruce na hlavu, čert řekl ruce na kolena, na břicho, na ramena. Počkejte. To jste vypadli. Čert neřekl ruce na břicho. Čert řekl jenom na břicho. Ale je to těžký, ale vydrželi dlouho. Je to těžký, ale vydrželi jste dlouho. Jdeme domů. Ale kašle na to. Ticho. Dobře, tak ještě nepůjdeme domů, čerte. Ty máš ale nejvyšší čas, vy. Já už musím vrčet do církvi. Přijdeš si o půl hodiny později, to se potom neděje. No, to je business dneska, to je business. Tak, mám tady pro vás ještě s Pavlíkem jednu krásnou čertovskou soutěž, ale to je opravdu jenom pro chytrý, hodný, ale hlavně bystrý děti. Kdo si myslí, že takové je, ať zvedne ruku. Tak čerte, Šok, kamaráde Kleofáši, pojď dolů. jdu dolů. Vemu si svůj kouzelný bágl. Jsi svůj kouzelný bágl. Dět mama. A
A děti, teď budeme hrát poslední pekelnou soutěž. Takže se musíte pekelně soustředit. Vysvětlíš to, Kleofáši? Vysvětlím, ale nejdřív si odnesu sám stůl, protože mi s tím asi nikdo nepomůže v tom Sebuzíně. Co děti pomůžeme Kleofášovi ze stola? Tak počkej, Kleofáši, my ti pomůžeme s dětma. Dobře. Vidím, že tvoje mise přináší první výsledky. Tak kdo pomůže Kleofášovi? Tak pojďte. Čapnem to. Opatrně vedle. A židli, abych si zase nosil sám. Děti, vemte židli, jak ten Kleofáš pořád nedává. Tak se musí práce rozdělit. Patrně si pojďte sednout. Poslední čertovská soutěž. Jsi taky. A já vám to vysvětlím, jak se ta hra hraje. Takhle jsme si hrávali, když jsme byli Holky, kapesníček, prosím vás. malinkatý v peklíčku. Kleofáš si To vzpomněl už na asi to, 300 let. byl opravdu malý čert. Malinkaté. Tam, na Moravě u nás. Omluvte ho, on je to opravdu hodný, citlivý, jak jsem vám to říkal na začátku. Pamatujete si ještě, co má rád? Nezlobte se na mě, ale... Co má rád? Výborně. Tak, děti, abych vám to vysvětlil. Vy všichni se mnou, vy se mě nebojíte, že? Tak jste výborní. Odejdete se mnou všichni tady do zádu. Všichni odejdete se mnou tady do zádu. A Pavlovi tady necháme tady toho Míšánka. Tady toho zajíčka, ne? Ne, Míšánka. Ne, Míšánka. Méďa. Méďa je to. Méďa. Správně. A já jsem Pavlovi, pozorně mě poslouchej. Pozorně mě poslouchej. Já jsem Pavlovi prozradil jedno pekelný kouzlo, jak umístit toho méďu do pekelného prostoru, tady nad tou plochou, kde se teď nacházím, tak, aby byl viditelný sotva stěží. Jenom ten bystrej, který se kouká dobře, ho může vidět. Tady ho někde schová. Tady. Nebude na židličkách, nebude nikde na dveřích, na závěse. Nebude na židličkách? Přesně tak, nebude. Nebude, jo, nebude. Ani na lavičkách. Ani pod židličkách? Ne, bude pouze tady v tom prostoru, v kterým my se nacházíme. Je to opravdu pekelný kouzlo, co jsem mu prozradil. A poslouchejte, až nás zavolá, že to kouzlo použije a toho medvídka schoval, tak vás zavolá zpátky, tady do toho prostoru a vy budete toho medvídka hledat a ten, kdo ho uvidí, toho medvídka, půjde k Pavlovi, řekne mu, kde ho viděl, ale nic neprozradí ostatním, kde ho viděl. Nechá si to pro sebe. Nesmíte vykřiknout a musíte si to uchovat jenom pro sebe. Budou za to krásné ceny, ten, kdo vyhraje, uvidí ho první. Budou za to strašný tresty. Kdo to prozradí? Přesně tak, ten půjde do pekla. Nejdůležitější je, kdo uvidí tohohle zajíčka. Medvídka. Medvídka, kdo uvidí tohohle medvídka, tak ani necekne. A rovnou nejkratší cestou bude ke mně. Já budu tady někde v tom vzduchoprostoru, čertoprostoru taky. Prostě kdo to prozradí, pomašíruje Do pekla. do pekla. To jsem nechtěl říct, do pekla. Je to tak, Pavle. Nejdůležitější, kdo ho najde, drží pusu. Drží pusu, řekne to akorát pošeptá Pavlovi, jde si sednout a dostane nějakou sladkou odměnu. A pozor, až vás teda Pavel zavolá, vy tady chvíličku budete hledat. Kdyby to nešlo, tak zavolá Pavlík i mě, protože se mnou ho najdete líp. Protože je to moje kouzlo pekelný. Je vám to jasný? Tak to jsem rád. Jdeme na to? Tak pofrčte. Tak, dej mi zajíčka. Vydejte mi to tady, ať se nikdo nekouká. Dobře. Nikdo se nekouká. Tak čerte, Je to v časoprostoru? že to opravdu nemají šanci najít, tak pojďte děti. Hledáme. Ale hledáme, tohle je nějaký hledání, děti, hledáme.
Hledáme zajíčka. Hledáme medvídka. Hledáme medvídka. Kdo ho najde, co udělat? Hojto! Tady je medvídek. Vidíš to, teď už jsem to nesplet. Hledáme pořádně, ale kdo ho najde, co udělá? Bude ticho a jde ke mně. Tak čekám, kdo ke mně půjde, děti. Ještě ho nikdo nenašel. Tak dobře, no tak já si jdu pro první cenu, ale hledejte, co ho najde, jde za mnou. Pojď, tady máš čupičky, Co jste si hráli, tak chcete mě nebo ne? Najdeme to s čertem. Tak dobře, tak já jdu s váma hledat. Dobře. Je tady někdo, kdo ještě hledá? Počkejte. Kde si ho vzala? No. Děti, hledáte ho ještě pořád? Hledejte ho, kdo ho nemáte. Hledejte ho. Tak, Co máte dělat? prosím tě, poškrábal by si mě na zádech. Tak mě tam škrábni, chlapče. Dobře, děkuju. Výborně. A víte, kde to je? Kdo ho našel, jde ke mně. Neukazujem. Tak už to všichni víte, kde to je. Tam je Pavlovi tak víme už, co to je. Jo. Tady, Ráďo. Tam mě Tady to Tak děti, já myslím, že jste vám stáli dobře. Mohla trvat trošku díl, ale nedal jsem dělat. Já myslím, že děti se prokoukly velmi brzo, tam jsme ho schovali. Takže teda musíme teďka vyhlásit nejrychlejšího čerchmandra. Takže vyhlásíme cenu. Vyhlásíme cenu. První strčková kdo. Tak děti už víte všichni, kde byl schovaný ten zajíček. Medvídek. Tak já můžu tu bez soutěž uvádět, Klaupáši, tomu nerozumím. Kde byl ten medvídek? Tady žádný není. Tady výborně. Takže prvního našel Peťa. Tak dáme Peťovi cenu. Gratuluju, Peťo. A veliký potlesk Peťovi. Hurá! A veliký potlesk nám všem. Vůbec nevím. Jaká je cena teda? Méďa. Tak tady máš Méďu, už jsem to nepoplet, všimáš si ho. Radši bych ti dal zajíčka, ale gratuluju. Můžete se posadit, děti. Úplný konec. Musíme vám všem moc poděkovat za to, co jste nám tady předvedli. Výborně jsme se s náma bavili. A teď jsme něco připravili my pro vás, abyste se dobře bavili zase. Děkuju. Drahuška vyhrála soutěž o to, kdo první najde moje. Protože se blíží Vánoce, tak my s kamarádama jsme pro vás nacvičili několik vánočních písniček. Tady Honza bude hrát na housličky. Martina nás trpělivě učila krásným českým koledám. Trpělivě uchopil. Takže prosím vás teďka, vám předvedeme zase něco my. jsou písničky skoro
vánoční. Zaspíváme vám 2, Ondráši Matoši a potom Chtíc, aby spál. A protože to jsou, jak se říká, notoricky známé písničky, tak pokud se k nám přidáte vy jako diváci, tak budeme jedině rádi. A v tomhle složení jsme 2krát cvičili u kuchelu, takže i s těma mladýma bez nich by to nešlo. Ondráši Matoši, vyšli, co se stalo. Betlémě na seně narodil se náhlo. Hej, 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 Betlémě, hej, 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 na seně. Ten do dveře vírám a do Betléma hýbají. Hej, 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 Betlémě, hej, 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 na seně. Ten do dveře vírám a do Betléma hýbají. Stejný tón. A prosíme babičky, protože určitě tady tu vánoční kolébavku znají, tak aby se přidali. Dědečkové ne. Dědečkové taky. Teďka bude poslední aktivita s čertem. Teďka už je to opravdu jenom o kraťonkým nácviku s čertem a rozdávání dárků, protože jste se snažili a byli jste výborní. Takže první zase čerchmanti, ostatní si pojďte sednout. Čerchmanti k čertovi. Tak hledáčci, my když naspíváme nebo nacvičíme jednu písničku, tak za tu písničku vy dostanete ještě takový jeden sladký balíček. Souhlasíte, pomůžete mi? Nedá se zpívat z líza. Tak, já vám řeknu jednu věc. My čerti hrozně skládáme takový známý čertovský písničky. A jedna z nich určitě budete znát, to je ta, kdy čert skákal přes oves. Znáte ji? Tak to je přesně ta naše čertovská. Ale to je skákal čert, to je naše. To nevadí, místo nějakýho psa si tam čert prostě dal sebe, jo? Takže my si to zkusíme a pak nás tady bude doprovodit, jo? Takže to skákal čert a pak už je to úplně stejný. To jsme s čertem, ať ti uděláte radost, taky někdy. Dáme čerta. Pavle, pomoz nám. Dáme čerta. Počítáme. 1, 2, 3. Skákal čert přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. Čerte náš, co děláš, že jsi tak vesel stále, řekl bych sám, a nevím sám.
jako celá a Hurá! A sypejte to sem! Výborná! Sypejte pro Výborný čokoládu. rozpočítáváš! Postupně, mládeži, postupně! Prosím, prosím, prosím! Prosím, prosím, a já se tady asi uprosím. Ještě někdo? Tak ty jsou moje, děkuju. A toho pak máme, kde mám toho Pavla, který se mi tady furt schovává? Mám toho Pavla, který se tady schovává. A tady je ozvěna pěkná, tady se mi líbí. Čerchmanti, pojďte sem. Jak? Ježíšimaria, co to je? Tady jsi na pekelný vesnice. Ježíšimaria. Tady když tak jako třeba čerta, do čerta starýho, nebo něco takovýho, ale. Tak pojďte sem, čerchmanti. 5 nejsilnějších čerchmantů. Tak kluci. Pojď. Peťo. Rozděl mi na půl. Pustím tě na. Ale prosím tě, tohle jsou čerchmanti, jo, jenom. Čertníci a na reakci pojďte sem teda. Takže, když se ještě prosím nás seděli, pojďte spolu v půlce. Pojďte vy. Co myslíte, že budeme dělat s čertem? Setahovat se. Pro vás hračka. Děkuji čerchmanti, nechci vám na Roupovi. Přece jenom tak silného čerta tady je mám. Mám je zavolat zpátky. Jo, tak odpočívaj, bohu to potřebuji. Tak, slyšeli jste kluci. Slyšeli jste kluci, ale Musím mě ale přetáhnout až tady za tu čáru. A to je těžké. že vezmete čerta, táhnete ho, to se do něj vejde. Tak pojďte kluci. Táhli. Počkat, váši. No oni, já nic. Oni. No Pavle, podívej, já netáhnu. Ale kdybyste nám uvolnili dveře, podle mě ten čert vyletí obrovskou rychlostí. Táhneme ho tam dveře. Ale až se to odstaňuje, jak se to... Ať se to, počkejte. Takže kam chceš, aby tě otáhli? No musí mě otáhnout aspoň tamhle za ten roh těch dveří tady. Dobře. Tak, až nás vodí na zvoneček, začneme táhnout. Moment, mě se pnou kalhoty hrozně. Pojďte trošku k čertovi, prosím vás, jo. Jsme připravení? Až nás vodí. Jedem, rozdupem to, jedem. Propaš, jedem. Tak jedem. Propaši, zaber. Pojďte. Pojďte, přetáhnout čert. Jedem, děti. Zaber, chceš pomoct. Jedem, Peťo, táhnem. Jo! Vítěz! Výborně, Klaupáši. Čekal jsem je vyhrát. Tak pojďte. Hodem sladkosti, ať se to valí. Všechny pro Klaupáše. Výborný Klaupáši. Děkuju. Tak může druhá polovina čertů. Tady je to Pojďte ke mně, holky. Táhnou pořádně. Jak to bylo s tou řepou. Nepotřebuješ tu odpočinout. v žádném případě. Holky, nešetře, to je to poslední soutěž s čertem. Klaupáši, ještě potřebujeme tak metr pro nás. Nedám! Prosím. Nedám! Čerta Roba si drahý nesdá. Dobrý, holky. A já už mám tady málo, jenom asi 30 metrů. Takže do zatáčky, jo. No vidíte, 30 metrů má, metr nechce dát. Moment, já se špatně držím. Dám ještě metr. Dobrý, holky, až zazvoním, začneme táhnout, jo. Do zatáčky, nemaznete se s ním, je vás jenom 14. Tak jedem. Jedem! Táhni, čerte, táhni! Teda to jsou ale Amazonky, výborně!
vítěze Kleopátře. Já si myslím, že jsem vyhrál. Děkuju, že mi blahopřejete sportovně. Díky. Byli jste taky dobrý, příště se zlepšíte. Výborně. Jen tak dál drobotino. Tak. Děkuju, nechceš, výborně, zůstalo. Děkuju, nechceš. Ani se vydává. Děkuju za soutěž. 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 Tak. Možná naposled, prosím vás, ticho. Vyhlašuju vítěze soutěže přetahování. Čerta Kleopátře. Výborně. A teďka pro vás máme poslední překvapení. Ještě jednu písničku vánoční. A potom už skončí veškeré naše zábavní kousky. A kdo bude chtít, tak si může s čertem zatancovat. Tak bez čerta. Jo. Protože čert... Tak kdo bude chtít, může si se mnou zatancovat. Děkuju vám, holky, už se začínám těšit na tu diskotéku. Pojďto, se mnou. Já si s tebou podle taky zatancuju. Mně se moc líbil. Tak prosím vás, poslední písnička. Chtěli jsme vám... Tak pojď. Ale čo, ale musíš to taky ukázat, jo. Jsi tam schovala. Tak pojďte zpívat. Kdo to umí, může zpívat. Kde máme noty? Noty, jmenou. Takže prosím vás, ještě jednou ticho. Ticho. Děkuju. Tak jedem. Sláva budiš Bohu velikému, pokoj lidu všemu pokornému, nech se narodil Spasitel, všeho světa vykupitel. Vstaňte rychle, pástířové, srdce jedného, zanechte stav pástířové, srdce dobrého. Pojďte k Betlému, městu svatému, uvidíte tam světlo nebeské, Syna Božího, podobě lidské, po vám zvěstuje, radím se, radujem. Vstaňte rychle, běžte k Betlému, Ježíšku dnes Takže tímto definitivně vám děkuji za veškerou aktivitu, činnost. Moc jste nám pomohli a bylo to pro nás velice zábavné a poučné. Teď bych ještě poprosil jenom po chvilinku strpení. Dneska jsme tuhle šarádu pro vás připravili za občanské sdružení, tak Drahuška Vondřičková, náš předseda, nám řekne k tomu jenom pár slov. Proč jsme vznikli, jak jsme vznikli a co s tím. Takže ještě jednou moc děkujeme dětem i rodičům. Bylo to fajn a budeme pokračovat diskotékou vedle, takže určitě se ještě neloučíme. Já bych tady dostala jenom krátce, protože děti už mají všichni domů. Chtěli jsme vám všem poděkovat, že jste si našli chvilku a přišli jste sem na to příjemné odpoledne a chtěla jsem poděkovat taky Jaru Terejškový a všem, kteří nám pomohli teda uspořádat to aspoň tady.
protože bohužel jiný prostory nejsou a je to taková první akce toho sdružení, protože jsme se rozhodli trošičku rozejbat ty studatní vody, pokud se nám to podaří společně. A pokud si budete chtít buď se začlenit nějakým způsobem, buď pasivně nebo aktivně, tak si můžete získat informace na nových internetových stránkách. Každý internet nemá, ale myslím, že pokud požádáte souseda nebo někoho, kdo má internet v práci, bohužel jiný způsob informačního systému se nám nepodařilo zajistit. Takže přes ten internet a tam se dozvíte informace o tom, kdo vlastně v tom sdružení je, co se chystá, co se udělalo a eventuálně jaký budou další akce. Takže děkujem a buďte schovývaví k případným nedostatkům, který se tady určitě vyskytí. Bravo, předsedo! Jestli si myslíte, Sebranko Sebuzínská, že jste na mě vyzráli, tak jste na velikým omylu. Protože já vás příští rok odnesu všechny do pekla, i včetně toho vašeho vykutáleného předsedy.